Affinity zná různé typy vrstev a dvě z nich se liší od toho, co znáte z Photoshopu. Takže pojďme si to projít. Když otevřete fotku, tak první vrstva, kterou tam najdete, tak je background nebo pozadí, to je stejné jako ve Photoshopu, jenom s tím rozdílem, že Affinity vám hnedka za názvem té vrstvy říká, jaký to je typ vrstvy. A tady to je pixel, kde pixel jsou vlastně rasterizované nebo bitmapové vrstvy, bitmapové obrázky, to znamená, není to vektor, ale je to rastrovaný obrázek, to znamená obrazová data. Můžete vytvořit úplně stejně jako ve Photoshopu novou vrstvu, to se dělá tady. Ještě předtím, než tam máte jméno, tak už tam máte typ té vrstvy, takže když bych sem zkusil něco kreslit, normálně úplně obyčejným štětcem, zkusíme si něco nakreslit třeba černou barvou, tak vidíte, že to vlastně funguje úplně stejně totožně jako ve Photoshopu. Rozdíl nastane ve chvíli, kdy se budete snažit vytvořit masku, protože masky tady fungují malinko jinak. Takže máte vybranou vrstvu, kliknete na ikonku masky a čekáte, že by se ta maska měla vytvořit přímo na té vrstvě. Nicméně maska se vytvoří jako samostatná vrstva s typem maska, takže funguje to malinko jinak. A vy, abyste tam tu masku vlastně aplikovali na tuhletu původní vrstvu, tak ji musíte chytit a přetáhnout ji na obrázek nebo na náhled té vrstvy. Potom se stane to, že maska se v podstatě naváže na tu původní vrstvu, je tak jakoby podřízená, podřazená, a rozdíl je v tom, že vy tam těch masek můžete mít několik. Takže úplně stejně jako ve Photoshopu, když chcete kreslit do vrstvy, musíte mít vybranou vrstvu, takže teďka budu chtít kreslit do vrstvy, vyberu vrstvu, když budu chtít kreslit do masky a nějakou část té původní vrstvy zamaskovat, tak vlastně budu kreslit do masky, s altem ji zobrazím, to funguje úplně stejně. Ale pointa je v tom, že já tam teďka těch masek můžu mít několik. Takže já můžu vytvořit další masku, hodím si ji zase sem a ta maska bude vlastně fungovat přes tu původní, kterou jsem tam udělal úplně na začátku. To znamená, kreslím. No a pointa je teďka v tom, že já můžu jednotlivé ty masky vypínat nebo zapínat, tím skrývat nebo odkrývat různé části obrázku. Tohle to je obrovská změna oproti Photoshopu a je to něco, co opravdu oceňuji a co mi tady usnadňuje práci. To znamená, jedna vrstva může mít víc masek. Všimněte si, že to zobrazení je hodně podobné tomu, jak Photoshop zobrazuje skupiny, to znamená, z vrstvy se nám tady stává jakoby skupina, která má spoustu odřízených buď to masek, anebo dalších vrstev. A k tomu se dostanu hnedka. Takže takhle se dělá s maskami. Další rozdíl je ještě v tom, že s maskami nejdou dělat některé konkrétní operace, což je frustrující. Nicméně je to daň za to, že ten proces je vlastně nedestruktivní. To znamená, nemáte žádnou možnost přímo upravovat tady tu masku. To znamená, já kdybych chtěl teďka upravit světlost, tmavost nebo cokoliv jiného v té masce, třeba pomocí křivek, dám Ctrl M jako křivky, tak vidíte, že tady žádné nedestruktivní úpravy vůbec vlastně nejsou. Tady ani nemáte žádnou záložku adjustments, jako máte ve Photoshopu. Všechny úpravy se vám tady vytvoří jako nové vrstvy úprav. To znamená, neexistuje způsob téměř, jak tu masku upravovat přímo v masce. Ale jde to obejít a dostaneme se k tomu za chviličku. Tak, třetí typ vrstev, který Affinity zná, máme teda pixel, máme mask, tak třetí typ vrstev, který tady existuje, tak jsou vrstvy úprav. To funguje úplně stejně, zase jako ve Photoshopu, vytváří se tady dole. A tady jsou vlastně všechny úpravy, které vy s tou fotkou můžete dělat. Ať už to jsou barvy, jas, kontrast nebo tyhle ty věci. Všechny najdete tady. A úplně stejně jako ve Photoshopu, vy vlastně můžete buď to nechat aplikovat tu vrstvu úprav na celý obrázek, anebo ji můžete navázat na jednu konkrétní vrstvu. Takže zase rozdíl je v tom, že když bych chtěl, aby se mi tahleta vrstva aplikovala jenom na to, co jsem tady kreslil, takže já zkusím udělat něco, kde to bude vidět, zkusíme zesvětlit. Jo, tady to zrovna není úplně dobrá vrstva úprav. Zkusíme tam dát třeba úrovně,
až je najdu tady, takže zkusíme takhle a výborně zesvětlit. Takže kdybych chtěl tuhletu vrstvu úprav aplikovat jenom na tohleto moje kreslení, tak z ní udělám něco, čemu se tady říká dítě. To znamená, vy chytnete a přetáhnete ji ale nikoliv na masku, ale jakoby pod, nebo na ten nápis. A co se stane, je, že ta vrstva se stane podřízenou té původní, to je stejné jako ve Photoshopu, akorát, že tady vlastně není nad tím, není navázaná, ve Photoshopu se to jmenuje clipping mask nebo ořezová maska, není navázaná nad tím, ale je navázaná jakoby pod tím. Takže je v té skupině jakoby té původní vrstvy. To znamená, tohle to je rodič, tohle to je dítě a masky potom tvoří úplně samostatnou skupinu. Takže masky tady budou vždycky těsně pod tím rodičem a pod tím budou jednotlivé buď to vrstvy úprav, anebo podřízené vrstvy. Co je tady trošku matoucí, je ještě jedna věc a to je logika toho stavění. Takže ve Photoshopu jsme zvyklí na to, že tady vlastně, já to nakreslím, jsme zvyklí na to, že máte vrstvu, ještě jednou, máte vrstvu a to se nějak jmenuje a na ní máte vlastně navázané pomocí toho nástroje vytvořit ořezovou masku, máte tam navázané vlastně všechny vrstvy, které ovlivňují naspátek tu původní. V Affinity to je malinko jinak, tady to funguje tak, že tady máte jednoho rodiče, těsně pod ním máte masky a ještě pod tím vlastně máte jednotlivé navázané vrstvy. A logika tady je taková, že sice tady ten rodič je nahoře, ale potom všechno, co je na ní navázané nebo co mu je podřízené, tak se vlastně zase staví od spoda nahoru. To znamená, funguje to stejně, jako kdyby tahleta vrstva byla tahleta, tahleta vrstva byla tahle druhá a tak dál. Jenom je vlastně matoucí to, že nestavíte teda ani směrem dolů, ani úplně směrem nahoru, ale stavíte nejdřív dolů a pak zpátky nahoru, což je něco, na co jsem si zase musel trošičku zvykat. To znamená, takhle funguje podřazování nebo podřízení těch jednotlivých dětí tomu rodiči. Ale tím jsme ještě neskončili, ještě tady máme věci, které jsou zase o dost jiné. Takže máme zatím bitmapové vrstvy, máme vrstvy úprav tady a máme masky. Čtvrtá věc, kterou tady můžete vytvářet, tak jsou takzvané výplňové vrstvy, neboli fill layer. Ty už nemůžete vytvořit tady dole, na to tady není žádný nástroj, nechápu proč, ale bohužel je to tak. Ale vytváříte je tady nahoře, takže půjdete do layer a tady dáte new fill layer. Funguje to v podstatě hodně obdobně, jako když vytvoříte ve Photoshopu vrstvu s plnou barvou, jenom s tím rozdílem, že tady můžete vytvářet nejenom teda plnou barvu, libovolnou, jakou chcete, ale můžete vytvářet i gradient. Takže tady nahoře máte potom, máte vlastně na výběr, čím vyplňujete tu vrstvu a můžete tady dát lineární gradient, kde táhnete z jednoho místa na druhé, můžete tam udělat radiální gradient, který funguje takhle a potom kdykoliv se vrátíte do té vrstvy, tak ona je vlastně vektorová a můžete kdykoliv ten gradient upravovat, což je vlastně něco, co známe spíš z programů pro práci s vektorovou grafikou. Nicméně tady to vlastně funguje i v Affinity a můžeme s tím potom dělat cokoliv i v těch bitmapách. Tuhle tu vrstvu potom můžete úplně stejně jako všechny předtím hodit sem. Vidíte, že nám to vyplnilo gradientem tady náš čmáranec a já ten čmáranec teda teďka můžu upravit, takže vlastně bude vyplněný jiným gradientem a můžu ho kdykoliv změnit. To znamená, čtvrtý typ vrstvy, který tady známe, tak jsou výplňové vrstvy, které suplují buď to výplň plnou barvou, anebo výplň gradientem. No a poslední typ vrstvy je něco, co mě vyloženě fascinuje a je to jeden z těch hlavních důvodů, proč jsem se do Affinity zamiloval. A je to něco, čemu se říká živé filtry. Živé filtry najdete tady dole v té paletce, je to tahle ta ikonka. A co tu najdete, tak jsou v podstatě obdobné filtry, jako známe z Photoshopu. To znamená rozmazání, rozostření, různé motion blury, doostřování, podobné věci, přidávání nebo odebírání šumu. Ale co je fascinující, je, že tyhle ty filtry vlastně vzniknou jako nová vrstva. To znamená, já kdybych chtěl teďka tady ten svůj čmáranec vzít
a pohybově ho rozmazat, tak si vytvořím nový živý filtr, který se bude jmenovat Live Motion Blur. Nastavím mu nějaký směr, nastavím mu nějaký poloměr rozmazání a teďka vidíte, že mi to rozmazává celý obraz. No ale kouzlo nastane ve chvíli, kdy já vlastně tady ten motion blur nechám podřídit jenom téhleté vrstvě. A teďka tady narazíme na takovou speciální věc s tou logikou té skladby vrstev. A já to ještě vypnu a ještě se malinko vrátíme o krok zpátky. Co v Affinity funguje, už jsem to kreslil, je to vlastně vrstvy, které jdou nahoru a potom dolů. Tak ta logika je tady taková, že máte v podstatě vrstvu, to je ta rodičovská, ta je zamaskovaná několika maskami a tady ten směr práce je dolů. Jakmile potom se dostanete pryč z masek do těch normálních vrstev, tak tam se vám směr té logiky vlastně otočí a stavíte směrem nahoru. To znamená, masky přidáváte směrem dolů, to znamená, tahle ta je podřízená téhle, tahle ta je podřízená téhle a tak dál. Ovšem, jakmile se dostanete k těm normálním vrstvám, tak tam je to naopak. No a zádrhele teďka v tom, že tady do té logiky nám patří teda pixel, vrstvy úprav a potom ty fill layery, ty výplňové. A sem nám naopak patří masky a potom nám tam patří live filtry. Plus, pokud chceme, tak nám sem zase můžou patřit ty vrstvy úprav, pokud chceme pracovat a upravovat jenom masku, což jde v Affinity taky. Vlastně tady můžete upravovat masku pomocí vrstev úprav, které jsou nedestruktivní. Takže v maskách jdeme v logice směrem dolů a vlastně zamaskováváme směrem dolů, kdežto ve vrstvách jdeme v logice směrem nahoru. No a teďka vám ukážu, proč jsem o tom vůbec mluvil. Protože když vezmu tady ten svůj motion blur, tak já si můžu vybrat, kam v té logice věci ho vůbec dám. Takže kdybych ho přesunul sem úplně dolů, to znamená sem nad ten náš fill, tak vidíte, že se nic moc nestalo. Tady to vlastně nefunguje, protože ten motion blur já musím použít ve stejné skupině, jako používám masky. To znamená, musím ho přetáhnout a musím ho dát sem na ten náhled. A potom bude záviset na tom, do jakého místa vlastně v tom pořadí vrstev ten motion blur dám. Protože když ho nechám tady úplně na začátku, tak to vlastně bude fungovat tak, že máme vrstvu, ta je rozmazaná a potom je zamaskovaná jednou a druhou maskou. Kdežto kdybych chtěl, aby ta vrstva byla vlastně rozmazaná celá i včetně těch masek, tak ho musím dát buď to sem, tady bude zamaskovaná jenom jednou maskou, anebo až dolů sem, kde bude zamaskovaná, vlastně kde bude rozmazaná i ta druhá maska. To znamená, je tady veliký rozdíl v tom, kam vy ten živý filtr dáváte a musí se to nutně řídit tou logikou, kterou jsem nakreslil před chvílí. Takže tohleto je vlastně pátý typ vrstev. Samozřejmě kdykoliv můžu na to dvakrát kliknout, změnit, jak vlastně ten poloměr nebo směr nebo co budu chtít, můžu kdykoliv změnit i ten fill layer, takže i tady můžu vlastně měnit ten gradient, vlastně všechno, co jsem doteďka vytvořil, tak můžu samozřejmě měnit. Vidíte, hop, všechno se to krásně mění a všechno je to vlastně nedestruktivní. To znamená, tohleto je základní seznámení s vrstvami. Samozřejmě fungují tady úplně stejné věci jako ve Photoshopu. To znamená, místo očíček tady máme zaškrtávání, jestli ta vrstva je nebo není vidět. Máme tady krytí vrstvy, máme tady módy překrytí, které jsou úplně stejné jako vlastně ty, co jsme používali ve Photoshopu. Plus tam jsou dokonce ještě nějaké jiné, ke kterým jsem se úplně nedostal. Takže tohle to je představení vrstev. No a my se teďka už můžeme vrhnout do práce a začít retušovat. A tam vám představím nějaké další nástroje, další rozdíly, které tady oproti tomu Photoshopu jsou.